lidičky, dneska jsme si pro vás připravili nový video, je to zahrada, ukážeme vám naši zahradu, je toho hodně s mým kámošem, jeho zahrada a mohli bychom začít. Tady je jejich auto, Škodovka, tady mají stodolu, tady mají skleník, v tom jsou všechno možné, tady mají vanu, kde se koupá jejich děda. Tady mají morčata, ale ty už jsou mrtví. Tak, tady mají králíky, všude možně takhle, kdyby jsem to chtěl na větší. Tady mají ovci, tamhle mají všechno možné, tamhle mají slepičky, dvě, a tady mají kachny a takový. Tady tamhle byly chřepelky, ale ty už jsou mrtví. A lidi, to bylo asi všechno. A ještě bychom mohli ukázat tamhle to. A to by mohlo být všechno. Tak, jestli se vám to líbilo, dejte like, a jestli ne, nedávejte.